Krásný den, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu uvidíte moji sbírku svetrů. Já tohle video jsem natáčela už někdy v roce 2018, nevím teď, jestli to bylo v září nebo v říjnu. A to video vám tady vyjede takhle pod tím štítkem, někde nahoře. Každopádně, v tom videu jste mohli vidět moji kompletní sbírku, ta se od té doby hodně změnila. Dolů pod to staré video do komentářů vám dám, když tak na vědomí, jaký svetry už v šatníku nemám. A dneska právě uvidíte ty, které mi v šatníku od té doby přibyly. Každopádně já zkusím semka i zakomponovat nějaký videa na mě, nebo aspoň fotografie třeba, kde ten svetr už mám v nějakém outfitu. A uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, ty videa, pokud tam budou, tak budou asi v rámci této místnosti. Ty místnosti, která je prostornější. Není tak dobrý světlo, spí tam segra a tak dále. A ještě k tomu, kdyby mě chtěl někdo napsat, proč to netočím venku, protože se to u jednoho videa dřív objevilo. Tak bydlím v paneláku a vystavovat se venku není úplně jakoby pro mě, jak to říct, nemám z toho dobrý pocit a navíc bych se musela asi milionkrát oblíknout a prostě letět ven a zase zpátky, což trošku postrádá smysl a bylo by to asi i možná na celý den. A ještě k tomu bych zmrzla, takže tak. Dost keců na začátek a já vám ukážu tady ty svetry. První svetr je z Genesis, ze sekáče u nás v městě. Je původně značky Mondigo a tenhle svetr určitě uvidíte i v sekáčových úlovcích. Je slaboulinký, hrozně příjemný, protkaný zlatou a stříbrnou nití. Já tuto kombinaci mám ráda, vůbec mě nevadí zlato i stříbro dokupy, takže to je v pohodě. Trošku je průsvitný, ale když po to dám tělovou podprsenku, tak je to v pohodě. Má super složení. Je to 80% bavlna a 20% lilora. Další svetr je opět takové jemňounké barvičky. Mně se teď začaly hrozně líbit jemné barvy, ale teda ne všechny mě nějak sluší. Tenhle je jedné z Primarku. Hrozně mě oslovilo to, že je lehounký, hodí se pod sáčko a má takhle ty knoflíčky, což je teď hrozně trendy. Má to i na rukávech. Rukávy má lehce s rozparkem. A to asi úplně dobře nevidíte, ale vpředu je lehce kratší a vzadu je delší a tady má také rozparek. Tohle jste mohli vidět v Primark Hallu. Další svetr světlé barvy, tak ten byl v jednom z outfitů, než by byl teda ten outfit povedený, na který bych byla zrovna hrdá. To jako musím uznat, jo? Ale ukážu vám ho tady. Každopádně, tento svetr je hrozně příjemný, strašně ráda ho mám na doma. Nebo třeba když jdu do fitka, tak hodím přes sebe tenhle svetr, protože je tlustý, je teplounký a mně se prostě líbí. No, je takový delší, je z Genesis a složení vám asi, myslím, ani neřeknu, protože on nemá žádný štítek. Nemá štítek a značku vám taky neřeknu. Další svetr. Tak ten je úplně horkou novinkou, ten jsem vám ukazovala v některém z předchozích videí. A tenhle ten svetr, tak ten je z Houseu. Mně se už líbil hrozně na podzim, protože prostě ty lištičky to k podzimu patří a úplně vidím nějaký příští rok podzimní outfit. Přírodní materiál to není ani zdaleka, je to nějaká umělina. Tady 24% polyester, 3% elastan, 73% akrylik. Každopádně já ten svetr miluju, je nádherný, hrozně jsem si ho přála a prostě tak, no. Další svetr, který mě přibyl od minulého roku, tak to je takovýhle hůňatej svetr. Je takovej, dejme tomu, i babičkovský. Připomíná mi třeba pletený ponožky. A tenhle svetr je super v tom, že je fakt teplý. Jako ne úplně pod každou bundu to vypadá dobře, protože jsem tam jako medvídek, ale prostě miluju ho. A tenhle je taky bez značky a tady žádný složení nemá. Takže tak. Dále, zase to dál, no, prostě tu mám. A tady mám další kousek, to je taková svetrohalenka, původně z Orsay, ale kupovala jsem v Genesis. Je krásná, hodí se mi do práce a je strašně příjemná. A vzadu má takhle na knoflíčky zapínání a tu slzíčku. Složení, protože některý zajímá složení, tak si podíváme. Nepodíváme, protože zase
nemá štítek ustřižený, má prostě. Tato halenka z Kemej, původně teda z Kemej, jinak je z Genesis, tak byla jsem zařazená mnou z toho důvodu, že je z teplejšího materiálu a že jsem si kupovala i teďka během zimní sezóny. Taky jste ji viděli už někde v nějakém videu. Je hrozně fajn, teploučka, má ty krásné perličky, což byl trendy, vzadu slzička a zase na zapínání. Mně se ty slzičky vzadu hrozně moc líbí, je to takový jakoby... Přitahuje to pozornost na jednu stranu, protože já tam mám i tetování, pod tím lehce vykukuje a je to takový jako něco navíc na tom svetru, něco originálního, ozvláštní to, ten kousek. Tento úplně muchlací svetýrek mám z Primarku, je to z dětské kolekce a je to z vánoční kolekce. Odpovídá to velikosti 14 až 15 let, 166 cm. Je hrozně ňuňací, je hrozně krásný, hodí se na zimu. Není průsvitný, což u bělého svetru velice oceňuji, protože mám dva bílé svetry a tam prostě jde všechno pod tím vidět. A materiálově nevím, nemůžu najít materiál. To je jedno, prostě je dokonalej. A další svetr je takovýhle tenkej. A když je ten neonkej, tak je hrozně teplej. Protože má super složení a to je až 80% vlny a 20% nylonu. Původně je z rezervdu. Zadu je na zapnutí jakoby na roláček takový knofličky zdobný, jako kytičky, to asi úplně neuvidíte. Tady vpředu má rafinovanou slzičku a na rukávech má taky ty kytičky. Svetr, který není vůbec dobrého složení, ale líbí se mi hrozně moc a na dotek je příjemný, je tady tento. Značky je původně Tofta. A já, jak jsem dostala jednou takový ty mašličky do vlasu, které mám myslím z Rose Gow nebo z Resily, tak to nosím k tomu, protože ono se to tak hrozně k sobě hezky hodí. Je to takový jako roztomilý. Dále tu mám rolák. Já roláky celkem mám teďka ráda. A tenhle ten je, myslím, bez značky i bez složení. Každopádně je příjemný, je mi v něm teplo a modrá barva se mi líbí a myslím si, že i ke mně docela sedí. Jeden hodně originální kousek ze sekáče. Tak je tady tento svetr halenka, nebo spíš materiálový jako svetr. A značky původně Sport Mode. Do svetru se mi líbí hrozně ty jeho rukávy a vypadá dost dobře na postavě. Značky je 65 vlna a 35 akrylik. Tento rok se mi líbí i hodně zelená barva, nebo taková ta smaragdová. A to dokazuje i tenhle svetr, který je původně značky Esmara, jinak je z Genesis. Je pěkný, hezky se mi nosí a materiál neřeknu, ustřižená cedulka zase. Můj asi nejteplejší svetr, je to sice paradox oproti těm svetrům, které jste viděli, protože některé byly jakoby huňatější, ale díky tomu, že má úplně skvělý materiál, je tam vlna, bavlna a kašmír, tak on tak strašně pěkně hřeje, i když je slabulinkej. Je hrozně originální a je značky Ebelief a z Genesis. A doufám, že ulovím další. Moje momentálně jediná věc od Mark S. Spencer je tady původně taky ze sekáče. Tak je to takovýhle svetříček, zase ta smaragdově zelená a zase takový originální střih. Jeho mám teda naopak, ale on vypadá úplně stejně. Složení je 73% viskóza, 22% polyamid a 4% akrylik a pak je nějaký metalické vlákno. Já úplně mi přeskočil hlas, ježiš. Já doufám, že se vám tohle video ode mě líbilo, můžete mi napsat, jaký svetr je váš favorit, co toto zimu oblékáte vy a omlouvám se za ten chrapot, nějak mě přeskočil prostě hlas. No. Každopádně budu se na vás těšit u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj! Tak tenhle svetr budete mít i s komentářem, protože se zrovna dívám, že jsem toto asi zadala nehet. A udělala se mi to dírka. Takže vám ukazuju něco, co je prostě děravého. Dobrý, no. Já ty moje nechci, to je něco hroznýho.
Každopádně vidíte, ten tvár je takový originální, je pěkný a já jsem s ním spokojená. Tohle je prostě láska. Jak vidíte, tak svetr s Esmary mi skvěle sedí a je prostě takový hezký, obyčejný, ale hezký. No a tady tenhle tady je prostě perfektní, vidíte, jak je prostě originální, je krásný a já jsem z něj naprosto, ale naprosto nadšená. Že tak, jako je kratší, ale já nosím tady ještě takový ozdobný pásek, takže s tím kalhotama to vypadá prostě úplně parádně, když mám vysoký pásek. Tento svetr je taky takový víceméně obyčejný se stojáčkem a je kratší, ale zase já nosím teďka docela dost často vysoký kalhoty, takže za mě prostě paráda. Tenhle svetr teda nosím většinou k jiným kalhotům, k šedým a nosím ho zakasaný, protože to vypadá daleko líp. Já mám tady prostě trošku boky a úplně se mi to na mě tak jako nelíbí. Nicméně takhle vypadá teda v celý svý kráse. Jestli to vidíte dobře? Asi jo. Tenhle svetr je prostě originální, to je asi všechno, co bych o něm řekla. Tady ta slzíčka vzadu zapínání, ale to stejně na mě moc dobře neuvidíte, takže to asi jste viděli v záběru předtím líp. A je příjemný, krásný a prostě tak. Tak já jsem se rozhodla vám natočit nakonec asi všechny ty svetry. Outfity úplně nevím, jestli budu přidávat tenhle ten spray Marku. Je kratší teda zase, ale k vysokým kalhotům, jak jsem zmiňovala už ty předchozí, tak sedí skvěle. Tak a tohle je ta zmiňovaná hlenka, kterou jsem zařadila mezi svetry. Já ji nejraději nosím k bílým kalhotům a sice trošku vypadám jak doktor, ale hrozně se mi to k sobě líbí. No bohužel zkouším s černýma a bylo by to strašně moc oblíkání, takže si to asi nedokážete představit. Ale určitě v plánu bude nějaký outfit. Nicméně outfitu mám v plánu teďka docela dost, takže tak. Jak vidíte, tak tady má ty perličky a vypadá hezky. Je super i do práce. Tak a tohle je ten můj obrovský neforemný babičkovský platený svetr. Já ho nejradši nosím takhle, protože vypadá trošku, aspoň že má nějakou formu s těma vyhranutýma rukávama. Každopádně, vidíte, je fakt obří, takže úplně všude se nehodí, úplně nejradši ho všude nenosím. Už jsem i přemýšlela, že bych ho prodala, kdyby ho někdo chtěl. Ale stále si říkám, že takový kousek šatníku prostě jen tak mít nebudu a je super. A co si mě zkoušet nechce, tak je tady tenhle svetr. Nechce si vysudávat z ramínka, navíc tam má knoflíčky, které se blbě zapínají. Taky drobňonky. A takhle vypadá teda v celé své kráse. Tak tady tenhle liščí svetr jste mohla vidět na blogu, jak jsem přidávala článek z Tour de Sekáč. A tam jde trošku jako lip vidět na mě. Každopádně vypadá takhle. Je to velikost, myslím, S-ko, M-ko. A on je jakoby takový volnější, ale mám ty svetry raději víc na tělo. Tento svetr je taky takový více oversize, úplně nevždy ho nosím, připadá mi na mou postavu, že úplně nesedí, ale teploučky, příjemný, a to jsem teda již už zmiňovala. Jako nejvíc měly by zase uhrnutý rukávy a třeba tak jako různě zmačkaný. Tak tady mi lehce prosvítá podprsenka, ale oblikaci mě samozřejmě nechtěla. Takhle vypadá tedy světlej svetr z Primarku. Takhle jsou ty rukávy s tím rozparkem. Jak jsem říkala, tady je taky rozparek. Že takový svetřík pěkný. Poslední svetr už je hodně průsvitný a paralelně vám úplně ukazovat nechci. Tak ten vám ukážu ještě jednou celistvý, takhle je takovýhle dlouhatánský a je víceméně dost podobný tady tomuhle.